ukažte mi! Posledaj se mi do paní. Pořádku, mami! Ruku, nechá já trasovat. Důvod rozumí, kde se značí osobnosti s tím stav vědomí. Tak, netušení, všichni zdraví, živí, tak je to dobré. Takže na závěr vám všem jenom chci poděkovat, že jste si zúčastnili tady toho cvičení, snad si každý z toho něco odnesli. Doufám, že to určitě nebylo poslední cvičení, že třeba příští rok zopakujeme podobné duchu, kde nám bude třeba i více. Já vám všem děkuji za zkušenosti, které jste předali mě a i našemu týmu. Doufám, že jsme taky něco předali v rámci třeba té první pomoci a těším se už tak na další spolupráci. No a jestli kolegové něco? Já bych vám chtěla všem poděkovat strašně moc. Ve svém volném čase tady trávíme a šaškujeme po lese, ale bylo to super, bylo to skvělé. Získala jsem spoustu nových informací, spoustu nových poznatků. Děkuju vám všem za to, děkuju figurantům, že to přežili a vydrželi a neumřeli nám. Jo, a doufám, že si z toho taky odnášíte jenom to pozitivní a že se někdy příště opravdu zase všichni setkáme a budeme vylepšovat a budeme na tom pracovat, jo, aby jsme opravdu byli pro případ nějakých nečekaných událostí připravení a mohli pomoct nejenom těm našim bližním, ale i v podstatě profesionálům, jo, když nás budou potřebovat, aby jsme jim dokázali být k pomoci a v podstatě pevnou rukou k tomu zásahu. Děkuju vám všem, jste byli skvělí. Děkujeme.